Dobré páteční dopoledne, jsme moc rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího webináře, dnes se společností Saint-Gobain Divize Weber. Společně s mými dnešními dvěma hosty rozebereme soklové partie staveb a detaily ETEX. Se mnou ve studiu je pan Miroslav Trojan, market manager fasády a ETEX. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi také pan Tomáš Pošta, produktový manažer fasády a ETEX. Dobrý den i vám. Dobrý den. Své dotazy můžete posílat tentokrát na e-mailovou adresu miroslav.trojan@saint-gobain.com. Začneme, řekla bych, možná jednoduchou, možná ne úplně jednoduchou otázkou, proč se vůbec věnovat soklové části stavby? Proč věnovat pozornost právě tomuto? No, ty soklové části staveb, co k tomu říci? Je to ta část, která je vlastně mezi terénem a přízemím. Mm-hmm. A různé domy, rodinné domky mají ty soklové části nižší, bytové domy vyšší. Když jdeme po chodníku kolem bytového domu, můžeme se o ní otřít ramenem, můžeme si na ní sáhnout. Jak, proč věnovat tu pozornost? Určitě proto, protože se na ní lehce dostanou i sprejeři, které tam nechceme. A je tam ostřik dešťovou vodou. Voda dopadá dešť na zpevněný povrch třeba chodníků a cáká nám na tu fasádu. Co s tím dělat? Je dobré se zamyslet a vybrat povrchovou úpravu té soklové části, aby byla odolná, hlavně té ostřikové vodě, protože prší celkem často. Co bychom si představovali? Ten materiál na sokl by měl být méně nasákavý nebo nejlépe nenasákavý, aby ta srážková voda se do něj nevsakovala a nepůsobila negativně dohromady se zmrazovacími cykly v zimě. To je další věc. Sníh. Představme si, budeme hrnout sníh po chodníku, zase voda. Další věc, solení komunikací. Slaná voda stavebním konstrukcím nesvědčí a nepřispívá vůbec. Mechanická odolnost. Dokážeme si na ten sokol sáhnout? Dokážeme. Umíme do něj kopnout? Umíme. Děti s balónem. Vždyť to taky není žádný problém kopat balónem o dům, o sokol. Určitě ne. Pokud máme v blízkosti nějaký záhon nebo nějaký nespevněnou plochu, voda, déšť, bláto, takže by se měl dát dobře čistit, aby... A to je zase spojený s tou nasákavostí. Když je ten materiál méně nasákavý, málo nasákavý nebo vůbec nenasákavý, tak tu nečistotu z toho dostaneme celkem jednoduše a bez problému. Další část taková je grafity. Je to nízko. Sprejer nemusí lézt na lešení, nemusí si nosit nic, vyndá sprej, postříká, jde pryč. A takový poslední. Je to psí moč. Pejsci si nevybírají, pomočí sokl. A když se podíváme na ty obrázky, tak ten prostřední v té spodní řadě je právě ta psí moč. Mm-hmm. Ten první obrázek, který je teda zleva, tam vidíme klasickou betonovou cihlu, používala se spíš dříve u vil a rodinných domů. Prostřední obrázek, to je kamenná deska. No a ten pravý obrázek v té horní řadě, to je obklad, který imituje kámen, je to takzvaná opuka, ale opuka to originál není. Mm-hmm. Podíváme se dál na ty sokly. Běžně zapuštěný sokl, to je úplně nejčastější řešení pro rodinné domky. Hlavní fasádní plocha je předsazená o několik centimetrů před soklem, výhodu to má, že ta hlavní fasádní plocha je zakončená okapnicí nebo soklovou lištou sokapnicí a ta voda, která skapává, tak skapává přímo na okapní chodník nebo takový ten chodníček, který se dělá z toho kačírku, z těch kamínků a ty kamínky mají výhodu, že je to dobrá drenáž, akorát si musíme uvědomit, že podklad pod těmi kamínky musí být vyspádovaný od domu, ne k domu. Ten druhý obrázek, čili ten pravý v té horní řadě, tak to je takzvaný lícovaný sokl.
máme tam hlavní fasádní plochu, to je ta šedivá omítka nahoře, pod tím máme ten marmolit. Jsou oba dva na jedné základní vrstvě a jsou v jedné rovině. V té dolní řadě ten levý obrázek, tak to je spíš historie, to se dělalo dříve, můžeme se setkat na zámcích třeba, předsazený sokol takový je prostě, nebo vystouplý, řekneme, je vyzděný z kamenů a vlastně ta celá fasáda je o několik, řekl bych tady v tomhle případě, o několik desítek centimetrů ustoupena. No a to poslední řešení, to se stává celkem moderním, to je ten pravý obrázek v té spodní řadě. Architekti nějak nemají rádi to řešení, že ta stavba má dole nějakou změnu omítky, nějaký pás z jiné omítky, tak ty omítky oni dotáhnou ve stejném materiálu, stejné barvě až vlastně do toho místa, kde se tady ta fasáda stýká s tím kačírkovým zásypem. Ale je potřeba si uvědomit, že přeci jenom ty mozaikové omítky mají lepší vodoodpudivost, a takže tady bychom měli pak ten pruh. Je to vlastně pruh, kde je ten ostřik, počítá se 30 cm, opatřit nějakou impregnací nebo hydrofobizací, aby ta voda lépe a rychleji stékala. Teď se podíváme ještě na to z pohledu tepelné izolace. Sokly bez zateplení. Dříve se nezateplovalo, jsou to běžné sokly, s kterými se setkáme u většiny městských činžovních domů nebo bytových domů. Na tom obrázku, na tom levém obrázku v horní řadě vidíme takzvaný pemerlovaný sokl. Je to taková speciální omítka, v které je kamenná drť a ten povrch se upravoval pemerlováním nebo klepáním speciální paličkou, která vypadá, vy to možná určitě znáte líp než já, jako palička na maso. Ale s paličkou na maso byste si tam teda moc nepomohla. Tadle je mnohem těžší. A je to taková, dejme tomu, kamenická úprava. A ten pravý obrázek v té horní řadě, to je běžná kamenná deska. Určitě fajn řešení, protože ta nasákavost je nízká a ta špinivost tak je omítý, není žádný problém. No a v té spodní řadě máme dva typy soklů zateplených. Ten vlevo, ten je úplně běžný s mozaikovou omítkou, tak jak se to dělá na většině staveb rodinných domcích. Ten vpravo, ten je takový trošku atypický. Je to vlastně zateplení domu, který měl předtím sokl řešený tou omítkou pemerlovanou, která je na tom horním obrázku a byl vystouplý. No a jak se ta fasáda zateplila, tak se zateplil i ten sokl a ten povrch toho vystouplého soklu se vlastně upravil oplechováním, měděným plechem, aby do něj na vrchu nezatékala voda. I ta omítka je podobně upravená, jako se dělali ty pemerlované sokly, že na tom kraji je vidět takový náznak toho sekání tím sekáčem, které se dělalo vždycky na krajích těch pemrlovaných ploch. Takže je to taková trošku imitace a určitě vypadá dobře. Na soklových částech stavby bývají často nalepené hydroizolace. Existuje doporučený postup, jak řešit zateplení soku? Ano, určitě. Tam ty hydroizolace jsou. Jsou to buď živičné hydroizolační pásy, které jsou na ten sokl, na tu část nataveny. Oni se dávají do výšky minimálně teda těch 30 cm, což je ta výška toho ostřiku tou vodou. Tam samozřejmě ten pás musí být nataven dobře, kvalitně, musí držet a musí být schopen přenést to, co na něj nalepíme. Takže to je jedna věc. Druhá věc, že existují ještě třeba foliové hydroizolace, které se nedají natavovat, které se pouze v horní části natavují na jakýsi poplastovaný plech a na ně se v podstatě nedá nalepit žádné zateplení, žádný izolant, protože oni jsou tam víceméně zavěšeny.
Ale tady máme tu živici, to je úplně v pohodě, jen si musíme zkontrolovat, jestli je dobře nalepená. Budeme používat lepicí hmotu Webertec 915, což je živičná lepicí hmota, ředitelná vodou, a na lepení ji budeme používat s urychlovačem. Nejdříve si teda ty pásy zkontrolujeme, jestli drží. Uděláme si podkladní nátěr, penetraci, v podstatě obrázek číslo 1. Vememe Webertec 915, naředíme s vodou zhruba 1:10 a na obrázku 2 vidíme, jak se nanáší štětkou. Proč štětkou? Protože ta štětka, jak s ní jezdíme po té živičné hydroizolaci, ona má na sobě většinou pískování, tak ty uvolněná zrnka písku nám ta štětka schodí, takže tam zůstane jenom to, co drží, a ten podklad se celý stane únosným. To je důležité říci. Na obrázku číslo 3 vidíme, jak zamíchat ten urychlovač. Urychlovač je důležitý, bez něho je to docela problematické, určitě s urychlovačem. Uh-huh. A teďko, jak nanést tuto hmotu připravenou Webertec 915 na izolační desku celoplošně. A tady je vidět, že se nanáší zubovým hladítkem velikost zubu 10x10 mm. To je celkem běžné. No a pak tu desku vememe a nalepíme ji vlastně na tom obrázku číslo 5. To vidíme, nalepíme, přitiskneme malinko ji tam, zkusíme tak jako posunout, zakroužit, aby se tam přimáčkla, přilepila. A tím vlastně máme desku přilepenou. Takže toto je způsob lepení na živičné hydroizolační pásy. Tady si tak jako zrekapitulujeme, co vlastně z těch hmot je vhodné na ty soklové partie. Mm-hmm. Proč? No, protože jsme řekli, že už nám tam stříká voda. Vlhkost může se dostávat s párou mezi upraveným terénem nebo s párou mezi úpravou chodníku, komunikací do toho systému. Většinou tyhle ty soklové partie pokračují i dolů, čili směrem pod upravený terén. A takže je dobré a doporučuje se to, a je to, řekl bych, důležité vybrat hmoty, které jsou minimálně nasákavé, takže budeme lepit buď Webertec Elastic nebo Webertec Technic. Tím lepíme na běžné minerální podklady. Co to je minerální podklad? Omítka, cihla, betón. No a jak jsme již řekli, pokud tam máme tu živici, ty hydroizolace, no tak pak použijeme tu Webertec 915, samozřejmě s urychlovačem. Jaké tepelné izolace? Takovéhle ty izolanty na sokly mají takový, řekl bych, hromadný název soklové desky. Když vidím, že to je soklová deska, je to prostě správně, je to určené na sokl. My s oblibou doporučujeme, využíváme soklové desky Isover 300, které jsou asi nejrozšířenější a nejpoužívanější. No a kotvení, hmoždinky. Do běžného zateplení se hmoždinky běžně dávají, jak je to tady. Ano, sokl přikotvíme hmoždinkami, ale musíme dát pozor. V místech, kde máme svislou hydroizolaci, hmoždinky nedáváme. Proč? No, protože ji perforujeme, uděláme do ní díry a nemáme jistotu, zda ta hydroizolace ještě izoluje nebo už ne. Mm-hmm. Takže to je určitě důležité. Základní vrstvu Webertec Elastic, už jsme řekli, proč, kvůli té nasákavosti. A pozor, je tady ještě jedna taková věc. Opatříme ji po vyzrání stěrkovou hydroizolací Webertec 824. A je to zase z toho důvodu ostříku té vody, sněhu a tak dále. Takže tam 824, výborné řešení. Pak dáme podkladní nátěr pod omítky, které jsou mozaikové, marmolit, granit a tak dále. Použijeme Weber podklad Unimar. Ty omítky soklové nebo ty mozaikové jsou na sokly vhodné, jak jsme již říkali, mají dobrou odolnost vůči té ostřikující vodě. No, pokud bychom použili omítky, které jsou běžné, čili ne třeba marmolit, ale běžnou, dejme tomu, silikonovou omítku,
určitě je dobré ji opatřit impregnací pro zvýšení vodoodpodivosti, ale ani u toho marmolitu není vůbec špatně, když se použije impregnace. A ještě zopakuji, je to u země, dobře se k tomu může, takže pokud chceme a máme na to peníze, určitě použít antigrafity nátěr, protože kdo se už někdy pral s nastříkaným antigrafity nebo s nějakým podpisem nějakého sprayera, který není nic krásného, tak si tam ten antigrafity nátěr určitě dá. No a teď tady máme takový celkem hezký detail. Je to ten detail lícovaného soklu, již jsme viděli ten obrázek, tam je to jednoduše řečeno. V podstatě ten sokl je v líci s hlavní fasádní plochou. Není důležité, jestli na tom soklu je třeba mozaiková omítka a na té horní části běžná zrnitá omítka, může to být beze změny. Ta omítka z té hlavní fasádní plochy může jít, jak jsme viděli, až vlastně k tomu drenážnímu zásypu tím kačírkem. V té výšce minimálně těch 300 mm ji opatříme tou impregnací. A je potřeba říct, že tu hlavní fasádní plochu izolujeme běžně pěnovým polystyrenem, minerální vlnou. Tu soklovou část izolujeme soklovými deskami. Ty soklové desky mají tu základní vlastnost, že mají výrazně nižší nasákavost, tam už se počítá s tou vlhkostí. No, taková důležitá věc, na přechodu těch dvou izolantů přidáme pruh skleněné síťoviny, který je široký 300 mm, čili 150 mm nahoru, 150 mm dolů. To se dává na ty přechody. Pokud máme, a jakože na tom soklu máme, živičnou hydroizolaci, zase použijeme lepidlo nebo lepicí motu Webertek 915 a zase s urychlovačem omítky, ty už jsme si víceméně probrali a řekli. No a tady se podíváme na tu druhou alternativu, která je, řekl bych, která byla dříve naprosto běžná, dneska bych řekl, že to je tak nějak 50-50%. Architekti moc rádi, nebo tvůrci fasád a projektanti moc rádi ty odskoky nemají a ty změny těch omítek ty nemají rádi už vůbec. Takže tady je ta výhoda, že ta voda stékající z té hlavní fasádní ploše skápne a skápne nám vlastně do té kačírkové drenáže. Ten zateplovací systém lepíme tak, jak je tady uvedený. Elastik, tepelná izolace zase může mít minerální vlnu nebo běžný pěnový polystyren, to je v celku jedno. Stěrkovou hmotu zase ten elastik a běžnou omítku, to je na té hlavní fasádní ploše. A s tím soklem, to je analogické k tomu případu předtím. Zase máme tady hydroizolaci, takže na ní lepíme hmotou Webertek 915, zase řeknu s urychlovačem. A ještě připomenu, jak už jsme viděli, lepidlo se roztírá celoplošně na izolační desku zubovou stěrkou a zase jako povrch tady použijeme hmotu například Weberpass Marmolit, ta omítku Weberpass Marmolit. Tady je s tím rozdílem, že skleněná síťovina v té základní vrstvě neprobíhá z hlavní fasádní plochy na sokl. To je pouze u toho lícovaného soklu. Dalším tématem našeho webináře jsou detaily ETIX. Můžeme si tedy říct, co to jsou detaily ETIX, co si pod tím názvem představí? Tak detaily ETIX jsou vlastně místa, kterým je třeba věnovat zvýšenou pozornost právě z toho důvodu, že to jsou místa, kudy může do zateplovacích systémů zatékat voda například, což bývá problém. Ale než přejdeme k těm detailům, tak mi dovolte pár obrázků a slajdů ohledně terminologie a legislativy, abychom si pověděli, co to vlastně ten ETIX je. Ono se dříve používala
spíše zkrátka KZS, tedy kontaktní zateplovací systém. Dnes se vžila zkrátka ETICS, tedy podobně, jenom z anglického External Thermal Insulation Composite System. Velmi složitá a složité a zdlouhavé sousloví, proto tedy mluvíme o ETICSu. Zjednodušeně řečeno zateplovacím systému. A je třeba zdůraznit, že zateplovací systém je ze zákona definován jako stavební výrobek, jako jeden stavební výrobek, přestože se skládá z mnoha komponentů, z mnoha vrstev, tak jak můžeme vidět na obrázku. A dříve, než můžeme tedy to souvrství nazývat zateplovacím systémem, tak je třeba ho otestovat, odzkoušet, nechat certifikovat, což je zdlouhavý, složitý a finančně náročný proces. A jedině takové souvrství tedy můžeme označovat jako ETICS, zateplovací systém. A ještě jedna taková poznámka, drobná, ale velmi důležitá. A to je to, že my si vlastně nemůžeme dovolit zaměnit jakoukoliv skladbu, jakékoliv souvrství, jakoukoliv vrstvu toho zateplovacího systému, protože potom už nemluvíme o certifikovaném zateplovacím systému, ale o jakési poskládané skladbě nebo sestavě prvků. A nelze potom mluvit o jakékoliv garanci ze strany výrobce zateplovacího systému nebo ze strany realizační firmy, která ten zateplovací systém aplikuje na objekty. Jak, a nebo možná bych se mohla zeptat spíš podle čeho, zateplovací systémy dělíme? Ty zateplovací systémy bychom mohli dělit, řekněme, na základní, potom na nějaké speciální, mechanicky odolné a podobně. Nicméně z pohledu té legislativy a certifikace se můžeme bavit o dvou, respektive třech základních zateplovacích systémech. Tou první skupinou jsou zateplovací systémy, které mají národní certifikaci pro ETICS, pro zateplovací systémy. Už z toho názvu tedy jsou to zateplovací systémy, které mají národní osvědčení, národní certifikaci a je možné je používat a prodávat na území České republiky. Potom jsou zateplovací systémy, které mají takzvanou ETU, neboli Evropské technické schválení a zase už z toho názvu je možné používat na území Evropské unie. Potom existuje ještě jakási nadstavba zateplovacích systémů, tam už bychom mohli hovořit o nějaké, řekněme, základní řadě a vyšší řadě. A to jsou zateplovací systémy takzvané kvalitativní třídy A. Existuje cech zateplování budov, což je sdružení výrobců zateplovacích systémů. A cech vlastně nastavil, řekněme, přísnější parametry pro certifikaci zateplovacích systémů. No a ty zateplovací systémy, které splní tyto přísnější parametry, mohou být označeny osvědčením kvalitativní třídy A. Takže zde už se bavím nejen o možnosti použití, ale i o kvalitě těch jednotlivých komponent. Proč je potřeba věnovat pozornost detailům zateplovacích systémů? No je to právě proto, že zateplovací systém nám může poškodit primárně voda. Srážková, dešťová voda, případně vandalismus, zmiňovali jsme tady grafity, mechanická odolnost a tak podobně. No a plocha samotná, když si představíme rovnou stěnu, tak ta je vesměs jednoduchá. Tam se držíme předepsaného souvrství, předepsaného aplikačního postupu a máme zateplenou stěnu. Nicméně potom existují právě ta místa, primárně to jsou navazující konstrukce, jako okna, dveře, dále to jsou prostupující konstrukce, různé prostupy, zásuvky, světla a podobně, nebo nějaká místa, která potřebujeme vystužit, rohy, hrany objektů a tak dále. A to jsou právě místa, kterým bychom měli věnovat pozornost toho důvodu, že pokud má ten zateplovací systém mít tendenci někde degradovat, prasknout, primárně nějakou technologickou nekázní, tak jsou to tato místa. Tam se kumulují síly od
sání větru, od dilatačního pnutí, teplo, chlad, léto, zima, slunce, vítr a tak podobně. Takže proto bychom měli věnovat pozornost těm detailům. No já bych tady takové ty základní prošel a ke každému bychom si řekli pár informací. Začnu tím, jak založit zateplovací systém, protože stejně jako stavba domu je potřeba i pečlivě zateplovací systém založit. K tomu založení už se do budoucna těžko dostává, stejně jako u rodinného domu. A na tomhle slajdu můžeme vidět to nejběžnější, co známe. Je to použití zakládacího profilu nebo soklového profilu, soklové lišty. Vesměs se jedná o hliníkový profil, dnes se dá vyrábět i plastový, ale ten nejběžnější je hliníkový profil. A já bych u tohohle zmínil, že je dobré a doporučujeme to, ten hliníkový profil ještě opatřit takovou okapnicí, takovým nadstavbovým profilem, je vidět na tom obrázku vpravo dole. A tento profil vlastně velmi dobře zajišťuje spojení hliníku s základní vrstvou, což je stěrka s perlinkou na povrchu izolantu. Pokud se tomuto detailu nebudeme věnovat, může dojít k prasknutí vlivem jiných dilatačních pohybů hliníku a cementové stěrky. Potom máme nějaký postup doporučený, jak osadit tento hliníkový profil. Když to vezmeme zleva nahoře, tak je potřeba samozřejmě nejprve změřit a naznačit si rovinu, protože nechceme, aby to založení nějak kolísalo, chceme, aby byla rovina. Doporučujeme začít založením na rohu, kdy se vlastně buď už pořídí prefabrikovaný rohový kus toho zakládacího profilu, anebo se z rovného naříznutím a ohnutím vytvoří vlastně rohový profil. Následně se ty jednotlivé zakládací profily spojují plastovými spojkami. Pro vyrovnání toho profilu se používají takové podložky pod zatloukací hmoždinky. No a na tom posledním obrázku vpravo dole je právě vidět ta nadstavbová lišta, která velmi dobře spojí následný izolant a stěrku s perlinkou. Mimo toho běžného známého založení pomocí soklového profilu můžeme volit i založení bez soklového profilu. Používá se termín na montážní láď právě z toho důvodu, že se na místo zakládacího profilu používá dočasná montážní láď. V naprosté většině případů dřevěný profil, dřevěná láď, která se dočasně osadí. Je potřeba na zeď nalepit pás skleněné síťoviny do cementového tmelu. Následně se přilepí první řada tepelně izolačních desek a ten pás skleněné síťoviny se vlastně ohne, obtočí kolem té první řady desek. A nesmí se zapomínat na jeden důležitý krok, a to je osazení profilu s okapnicí, rohového profilu s okapnicí, tak, aby vlastně voda, co bude stékat po fasádě, měla kam odkápnout a nedostávala se vlastně na spodní hranu tepelného izolantu. Dál bych ukázal dva detaily, které už jsme tu zmiňovali. Jsou to dva základní typy provedení soklu nebo přechodu zateplovacího systému na soklovou partii. A to je ten průběžný vlevo, anebo odskočený, nebo řekněme ze změnou tloušky izolace. Každý z nich si žádá právě určitou pozornost, trošičku jinou. Já tady ukážu na dalším obrázku, jak to vlastně vypadá u toho odskočeného. Tam používáme právě tu standardní soklovou lištu, ideálně s nastavovacím profilem. No a u toho rovinného profilu, kde je průběžná tloušťka izolace, to znamená, že po aplikaci finální omítky nemusí být poznat, kde je soklová část nebo soklové souvrství a kde je souvrství už samotného zateplovacího systému. Tam nesmíme zapomenout na zmiňovanou zdvojenou skleněnou síťovinu, zdvojenou perlinku v místě přechodu dvou druhů izolantů. Je to zase z důvodu jiného
mechanického namáhání nebo řekněme jiných dilatačních pnutí. Ty dva izolanty se chovají fyzikálně trošičku jinak a proto potřebujeme zpevnit a vystužit toto místo. Další detail je souvrství, které už jsme si tady pověděli. Já bych se chtěl pověnovat trošičku těm materiálům, jak jsme řekli, na přilepení, na živičné izolační pásy, ideálně zase živičnou lepící hmotu, na povrch cementovou hydroizolační stěrku. Takové drobné ještě věci, na které není dobré zapomínat právě zase, aby do toho souvrství nezatékalo. Na tom malém obrázku vpravo nahoře můžeme vidět expanzní pásku. Doporučujeme použít mezi izolant plochy a izolant soklu právě expanzní pásku, tak, aby byla tato spára vyplněna, 100% vyplněna a nedocházelo právě k nějakému zatékání, kdy se ještě dá použít polymerový tmel na překrytí té expanzní pásky. No a ten menší obrázek vpravo dole, tam je právě vidět použití základní vrstvy, tedy stěrky s perlinkou, na ní ještě hydroizolační vrstva materiálu Weber-Tec 8024, tedy hydroizolační cementová stěrka a teprve potom finální souvrství, které se velmi často ještě překrývá nopovou fólií pro lepší odvzdušnění tohoto prostoru nebo cirkulaci vzduchu v tomto prostoru. Další detaily jsou exponovaná místa, nebo řekněme vystužení exponovaných míst, a to těch míst, kde očekáváme právě zvýšené riziko mechanického poškození. Chceme ten zateplovací systém jaksi vystužit. Tím základním místem nejčastějším jsou hrany, rohy. Vždycky je jednodušší ten zateplovací systém mechanicky poškodit právě na hraně než samotné ploše a proto tyto hrany, tyto rohy vystužujeme. Používají se běžné rohové profily, dnes velmi často hliníkové nebo plastové a ten základní je pravouhlý rohový profil, ale ne vždy jsou stěny do pravého úhlu, tak máme možnost použít i takzvaný flexibilní, kterým si můžeme vytvořit jakýkoliv úhel v případě, kdy zeď právě pravouhlá není. Dalším místem jsou místa, kde stéká voda a máme tam určitý odskok. Velmi často jsou to některé konzoly a nadpraží otvorů, to znamená ta místa nad okny. Tady už nepoužíváme standardní rohový profil, ale rohový profil s okapnicí. Právě proto, aby voda, která stéká po fasádě, mohla z toho rohového profilu odkápnout pryč a nedostávala se nám na nadpraží, na ty vrchní části zateplovacího systému a povrchu finální omítky. Dalším takovým místem, které je třeba vystužovat, protože tam dochází k vyšším mechanickým namáháním, jsou oblasti okolo oken, okolo dveří, okolo výplní otvorů. Tam používáme jak rohové profily, tak ještě ty šikmé diagonální pásy, diagonální výstuhy, právě aby byly vystuženy ta místa přesně u těch rohů. Ty diagonální pásy mají předepsaný rozměr minimálně 300x200 mm a osazují se do cementové stěrky, cementového tmelu. Můžeme buď použít ten nejčastější způsob, tedy že si z běžné role skleněné síťoviny, která má velmi často 1,10 m, vyříznout tyto obdélníky, anebo si to můžeme usnadit tím, že si pořídíme už prefabrikovaný díl. Existuje plošný armovací díl, ale nejlepší způsob, jak vystužit roh okna, roh dveří, je použít takzvaný nebo trojrozměrný už vyprofilovaný armovací roh, který vystuží jak tu plochu zateplovacího systému, tedy izolantu, tak samotný roh uvnitř špalety a nadpraží okna. Takže můžeme si tímto práci usnadnit. Dále bych se rád podíval na zateplení samotného ostění
a parapetu okna. Na levém obrázku můžeme vidět detail ostění, kdy ten správný postup je takový, že se nejprve zateplí plocha, tedy to je ten silnější izolant, a ten izolant z plochy se přetáhne přes hranu zdiva, tak, aby bylo možné vložit ten tenčí izolant ostění, izolant špalety. Samozřejmě potom roh vystužujeme zmiňovaným rohovým profilem. Nahoru nad okno se osazuje rohový profil s okapnicí, to už jsme si řekli. A vpravo můžeme vidět detail toho samotného parapetu, kde se velmi často používá zateplení pomocí spádového klínu, tak aby parapet byl ve správném spádu a voda mohla odtékat. No a pod parapet se s výhodou používá parapetní profil, který má na sobě takovou lepivou část a vlastně z vrchu se na něj parapet přitlačí a ze spoda není možné, aby se dostávala vlivem nějakého větru, aby se tam dostávala voda, protože máme vodotěsně a pružně spojený parapet se zateplovacím systémem. Pro parapety existují nejenom profily pod parapet, tedy do spodu, aby byla ošetřená ta spodní hrana, ale i na hrany, protože parapet musíme spojit se špaletou, tedy se zateplovacím systémem, i na hranách. Existuje připojovací profil parapetního plechu, ten vlevo je určený na povrchový parapet, tedy ten, co není zapuštěný do izolantu, a ten vpravo můžeme použít univerzálně, jak na nezapuštěný, tak i na zapuštěný plech do zateplovacího systému. Takže i tyto detaily je třeba řešit a je třeba jim věnovat pozornost. Dříve se na spoustu z nich používal tmel, dnes už na hodně z těch detailů právě jsou vymyšlené různé profily, které pružně, vodotěsně spojí ty prostupující a navazující konstrukce. Takže pokud existuje profil, je lepší použít profil, protože má delší životnost, ten detail bude vždycky takový hezčí, čistší. Když budeme pokračovat u parapetů, tak mimo plechových existují i kamenné parapety, které se velmi často používají. Zde máme možnost buď použít ten zmiňovaný parapetní profil na spod úplně stejným způsobem. Parapet se tedy z vrchu přilepí a ze spodu je vodotěsný pružný spoj. Nebo máme možnost nejprve vytvořit jakousi kapsu pro ten samotný parapet, která potom dilatačně funguje samostatně a parapet se do ní jaksi vkládá. Existuje proto montážní sada, kterou nabízíme pod názvem Solpet. My si tady můžeme ukázat, jak to vypadá a co to je, protože to je velmi zajímavý a čistý detail parapetu. Vlevo vidíme jednu z těch částí, existuje pravá a levá část, taková kapsa toho parapetu a speciální nástroj, kterým se vlastně vytváří prostor pro vytvoření té kapsy pro parapet. Tím nástrojem se nejdříve vybrousí na obou stranách v izolantu právě ta kapsa, potom se osadí, to je ten druhý obrázek, spojovací profil, zase pružné pevné spojení pomocí skleněné síťoviny. Vytvoří se parapetní lůžko, ty jednotlivé kusy pravý a levý se přilepí. Tím stejným nástrojem, kterým se vybrousila ta kapsička, se vlastně zařízne, protože na druhé straně je jakási pilka nebo zubatý nůž, řekněme, a ten plastový konec se zařízne s rovinou zateplovacího systému. No a tím je vlastně vytvořená samotná kapsa, do které se potom vsune primárně kamenný parapet, ale dá se použít i na hliníkový parapet. A vidíme, že ten detail potom vypadá velmi pěkně, velmi čistě, nikde tam není nějaký tmel, který může fungovat, ale oproti tomuto systému nebo profilu jen velice krátce, musí se obnovovat a tohle je velmi elegantní řešení, jak osadit parapet. Tak, další místo, které vlastně je navazující, které potřebujeme napojit na zateplovací systém, je samotný rám okna. Nejčastěji si používají ukončovací, připojovací profily. Velmi dobře jsou dnes známé pod názvem apulišta. Je to takový zavedený název pro tyto profily. No já jsem zde na ukázku dal ty, které my doporučujeme. To jsou flexibilní,
takzvané 2D profily. 2D z toho důvodu, že vlastně umožňují pohyby ve dvou směrech oproti těm běžným, které vlastně dilatují jenom v jednom směru. Takže je pružnější a lepší spojení rámu okna se zateplovacím systémem. No a další nespornou výhodou je, že tyto profily se vyrábí v několika odstínech, primárně tak, aby ladily s rámem okna. To znamená od nějaké slonové kosti přes hnědou, světle šedou, tmavě šedou až po antracitovou můžeme vybírat a ladit s rámem okna. No a dalším takovým detailem a místem, které je potřeba řešit, jsou místa, kde jsou dilatace. Primárně skrz zateplovací systém musí probíhat dilatace tam, kde jsou objektové dilatace, to znamená tam, kde máme dilataci ve stěně, ta by měla proběhnout i souvrstvím zateplovacího systému. Existují vlastně dva případy, kdy se můžeme potkat s dilatací, a to je vlevo rohová dilatace, tedy dilatace v rohu. I proto existuje speciální dilatační profil, který umožňuje potom dilatační pohyby. No a nebo v rovině, nebo chceme-li v ploše zateplovacího systému, i proto je speciální dilatační lišta, dilatační profil. Potom se dá ještě s výhodou použít takzvaný univerzální dilatační profil, který teda se používá na povrch zateplovacího systému, osazuje se do základní vrstvy, což je stěrka s perlinkou, tedy do stěrkového cementového tmelu. No a jeho nespornou výhodou je, že se dá použít jak v ploše, tak v rohu. To znamená, můžeme použít pouze jeden profil na oba ty případy a nemusíme pořizovat a schánět dilatační profil rohový a plošný zvlášť. No a to by bylo z těch základních detailů vše. Já bych možná divákům připomněl, že veškeré detaily, které jsme si ukázali, ale i možná, nebo i spoustu dalších, můžete nalézt na našich webových stránkách weber-panel.cz, kde jsou tedy ty informace členěny do několik skupin, speciálně pro projektanty, architekty, developery, investory, a je možné stáhnout tam veškeré konstrukční detaily, nejenom z oblasti ETICSu, tedy zateplovacího systému, nejen z oblasti soklových částí, ale i detaily pro střechy, balkóny, podlahy, pro sanace, detaily do koupelen, pokud řešíme bazény, případně nějaké omítky na starších domech. Ty detaily naleznete nejenom na našich webových stránkách, ale i na velmi dobře známých stránkách catdetail.cz. Dnes jsme se věnovali soklovým partiím staveb a detailům ETICS. Mými dnešními hosty byl pan Miroslav Trojan, market manager fasády a ETICS. Děkuji moc za návštěvu. Děkuji za pozvání. A byl tu s námi také pan Tomáš Pošta, produktový manažer fasády a ETICS. Díky i vám. Děkuji za pozvání. Na závěr jenom připomínám, že pokud budete mít nějakou otázku, neváhejte napsat. E-mailová adresa miroslav.trojan@sand-goban.com. Pro tuto chvíli je to od nás opravdu vše. Budeme se těšit opět někdy příště. Naschledanou.